large issue. Oh! Ah! Ježiši, nech mě! Ono mě to zabilo. Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na hru Outlast 2 a jsme přesně tam, kde jsme minule skončili, nemáme kameru, takže budeme muset najít v dnešním díle. Já si tady zhasnu lampičku, ať mám větší tmu a líp se mi dívá do monitoru. Něco jsem tady, ne, už zas? Já tu nejsem. Že mě víš? Rám teď, jo. Tak. Baterka. Bandáž. YouTube se ale nedá odejít. To je teď a pěkně v říti. Cože? Nahoru, nahoru. Co? Ježiši. Tak pojď si! Teď tě rozsekám. Tralala! Ne, běž teď, běž! O můj bože. Ne. Já na to nevidím. Hilni se, ať nás nezabije. A... tu se schovej. Nesmí tě uvidět. Jde pryč. Hustý, nám to vyšlo. Výborně. A přitom cesta je jenom tady, kousek vedle. Krása. Vesmírná a nesmírná. Saving. To nevěstí nic dobrého, saving. Nebo vlastně aj jo. Jak to vezmete? Jde o to, jak si to vezmete, že jo, ten saving. Bojím se. Je to tu nepříjemné. Velmi nepříjemné. A já netuším, kam mám jít. O bože. Už vím. Tady, že ano. Já jsem dobrý. Nedívej se pod sebe. Nedívej se pod sebe. O bože, nekoukej se pod sebe. Tak. Borje. To asi nepodlezu. Tak to musím přeskočit a máme další save. Nahoru? Ne. To by tedy byla krvavá stopa, že? Možná jsem dolů, já to úplně nechci, ale... Co to je? Já nic nevidím. Aha. To úplně nebylo vončo, co jsem potřeboval. Já možná bych se měl potopit hned jak on přijde. Já se potopím. Ne, já tu nejsem.
Běž pryč. Už nemůžu dýchat, ale... Kuš, už běž. Co to je? Co to je? Já bych možná, bych měl jít. Já nevím. Nejsem tady. Woo! Běž! Ne! Jde! Sakra, já nevím, co tady mám dělat. Jdeme pod vodou. Já to nejsem... Do prčic, ale co tady mám dělat, mi řekni. Jak to mám udělat? Jak? Zkusím to tudma. On tady je strašně dlouho a... Já už nemůžu dýchat, jako jo. Já prostě zkusím počkat, až odejde. Teď bych to mohl rašnout! O, díky bohu! Bandáže! Jde mi! Já tady nic nevidím. Moje kamera! Výborně! Výborně. Ty to sem. Hele, tak. Ty zase, oběšenec. F-kem si zapneme Night Vision. Kolik máme bater? Čoček? Žádnou. Jak to? A kolik máme nabitých? Jednu necelou. To znamená, že my bychom se měli podívat po baterkách a trošku s tím šetřit, jako. Tak to je zlé. Ah! Ne, jsem v klidu. Jsem v klidu! Baterka! Já tady nemůžu. Okej, tak to rošneme. Dobrý den. Hele, další. Nebzuč mi. A to byl tak trapná lékačka a... Já jsem se toho jakože lék, tyjo. Co? Do prčíc, to mi nedělej. Ne. Ne, já se nedívám. Dobrý. Ne, já se bojím, že tady na mě vyskočí ten borec. Jak prostě, já úplně to čekám a proto jsem ho tak nahnal, no jako. Ty kokso. Měl by jít tudy. Já to prohledávám. Z důvodu těch, jo. Baterek, protože... Těch máme fakt málo. Máme jednu a jednu máme nabitou v tom, takže... To není úplně parádní, já se nechci ohlížet. Telefon. Ještě nějaká baterka. Nezvoň a nebzuč. Takže OK, takže jsme se našli zbytečně, protože tady žádná baterčočka není. Ježišmarja. Tady už jsem byl.
Tak to tady proběhneme rychle. Já totiž teďka fakt se mě bude hodit každá baterka. No koukejte, už mi dochází. Nebzuď! Ačiši! Ježiši, nech mě! Ono mě to zabilo! Ono mě to zabilo! Přesně to jsem čekal. Bože! Normálně chci utíkat. Utíkat pryč! Utíkat pryč! Tudy! Prostě do exitu. V bezpečí. Já nechci, ty vole. Já nechci! Tak jo, teď nebo nikdy. Ražby! Kurva, on bude za mnou. Zvedni to. Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Some place safe. Where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Co to zase je? Krista! Boha! Nepadne nám tady někudy, že bychom mohli jít pryč třeba? Ne! Už zas? Ježiši! Ty, on mě fakt zabil zas? Ne! Co mám? Ježiš, dnešní prostě dneska je to umírání a prostě nevím, co to mám dělá. Nevím, kam mám utíkat, nic prostě. Jsi zpátky. Fuck it! OK. Na záchody ne! Tak mě netone asi. To si až prču! Pane bože. Víme, kam neutíkat. Já nevím, prostě. To já vidím, že přichází, ale... Ježiši, tak už mě poserle, já nevím, co mám dělat. Tak ale já prostě nevím, jo. Vyskoč tam, nemůžu tam vyskočit? Pěkný, fakt pěkný. Já se taky schovám do skřínky. Tady. Hele, tam jsou dveře. Tady jsou dveře, takže já to zkusím. Zamčeno. Perfektní. Jo, takže ne. Už mě nebavíš, chlape, už se tě nebojím prostě. Ale nevím, kam mám jít. Prostě poser se teď, jo. Prostě přichází, poraď si. Ona mě tady vleze do skřínky, hele, jo. Tak já chci taky do skřínky. Aha! Aha! Hustý, ha!
Tak to fakt bylo easy. Prostě jenom vlez do skřínky. Barně. A jsme někde, prostě nevím kde. Doprčit! Kam teď, tyjo? Výborně! Prostě pryč. Okej, tudy je super, ne? Tak tudy. Prostě utíkáme. Zamčeno. Pěkná práce. Tím, že mi tady krásně zamčeli, tak... Nechceš utíkat? Já nemůžu utíkat. Ještě k tomu mi došla výdrž. Zamknout. Výborně. Kam se dostáváme? Baterka. O bože! Vzali zpátky. Oh, shit! Vyskoč! Ty krásu. Kde mám zdrhat? Dobrý den. OK. To se nedělá. Piš. Nejsem tady. Les. Čas se healnout. Krásná práce. Baterka. Tyjo, dnešní díl je fakt linovej. Já bych chtěl prosím projít. Aspoň. Jednou bych už nechtěl umřít. Když mě trefí... Mě štve ten lučišník, saving. Musíme se ho zbavit nejdřív, zbavíme se ho a... Kuš. Oh! Boha. Baterka, nebo co to je? Ježiši. Ne. Pane bože. Tohle mě vážně deptá. Heal. Prosím tě, běž, nebo tě dožene! To jsi fakt pomohl.
fakt super. We have you. The gospel isn't done yet. On mě pohřbí jako zaživa. On mě fakt pohřbívá. To si děláš srandu. To si vážně se mi děláš. To prostě... No fakt na nás hází línu? Já se musím napít džusu, tyjo. Hej, co tady budem dělat jako? To mě zajímalo. Jak se odsaď dostaneme teda? No. Takže už opravdu nic nevidíme, je tady tma. Už si začínáme teda trochu zvykat na světlo. Zahráme se na divokýho byla? Nebo co? Teda divokýho byla. Kila byla, jo. Ježiši. To jsem se teda celkem přestřelil. Kill Bill, pojď na to. Aha. Už zase. Ty krása, bez tak nás zase bude honit ten vošou. Já si to natočím. Doufám, že už nás honí teda nebude. A já bych to potřeboval někdy savenout už. Dobre. Baterka. Text. Ty kráso. Já se chci držet u okraje ohrady, nebo tady u okraje tohle. Jsme tady někde v lesích. Zlatá baba s krumpáčem jako. Zlatá baba s krumpáčem, ty kokos. Zlatá. Tak se to zase natočíme, no. Tady to někdo koukám už vzdál. No a my bychom měli pokračovat tudy zřejmě. Prostě tady tak, ne? Tak. Jsme někde v kopcích opět. Nebo na nějaké skále. A tady máme saving. A tam máme už budovu. No. A co se stane příště, já ho to nechám doříct. A on to dořekl. Takže jak to bude pokračovat příště a co bude příště, se dozvíme příště. Jo. Mějte se moc krásně, dámy a pánové, vám děkuji za slidnutí. Nezapomeňte sdílet, lajkovat, komentovat a samozřejmě odebírat. A uvidíme se teda příště. Čau, ahoj!